Čau bando, doufám, že mě dobře slyšíte a vidíte. Prosím, dejte mi hnedkon vědět do komentářů, ať vím, jak jsme na tom a jestli se na to můžeme vrhnout, anebo jestli udělám ještě nějaký restartíček. Takže vás tady všechny vítám, doufám, že se to všechno povedlo nastavit a že si po dlouhý době zase trošku takhle při večeru, při pátku pokecáme. Tak, jsem na to zvědavá, já to jdu omrknout. Co mi bude říkat, co mi tady budou říkat internety. Vypadá to, že to funguje. Já si nemůžu pustit zvuk, protože by vás to rušilo. Takže budu moc vděčná, když mi dáte vědět do chatu. Ahoj, zdravím Renču, zdravím Kačku, možná i Toma, jestli tady je, a Nikču. Ahoj, všecko je OK. Bibi, děkuju moc za info. Jsem nějaká lehce nakřápla, takže se omlouvám, pokud budu občas nějak tak jako škrchlat, nebo jak to nazvat. Ahoj, ahoj, Lauro. Tak jak se máte? Já doufám, že dobře. A co je u nás novýho? Takže asi takový nejzajímavější, já jsem to dávala i na Instagram, otázku, co by vás zajímalo. A byli jsme v týdnu, ahoj Dané, byli jsme v týdnu s Čendou na vyšetření, protože měl bulku. Já jsem mu ji nahmatala zhruba, no je to nedávno, myslela jsem si, jelikož to byla malá bulka, že to je od klíštěte nebo od komára, ale bohužel se ta bulka nestrácela. Sledovala jsem to týden, bulka nemizela. A když jsem byla na 5. výročí útulku Dog Point, tak jsem se tam o tom povídala s mojí kamarádkou, fotografkou Irčou, že má Čenda bulku a že se toho bojím, protože můj první pes měl rakovinu a nerada tyhle věci prostě asi jako chápete. To nebudem. Ahoj Marku, zdravím! Takže mi říkala, že právě není dobrý, když se vlastně neví, co ta bulka je zač a když se to odstraňuje, protože je vždycky lepší nejdřív vědět, co to vlastně je. A že na klinice na Praze 4 dělají takové vyšetření a že do té bulky jenom jako ďobnou, odeberou vzorek a zjistí se, co to vlastně je zač a jestli je nutná operace, nebo není, jestli je to nádor, nebo ne. Takže jsme se objednali, s Čendou jsme vyrazili a bylo to teda rychlovka, hrozně rychlý. To bylo vlastně fakt jenom pan doktor odebral vzorek, takže to vyšetření trvalo pár vteřin. Tam jsme byli v podstatě pár minut, pak jsme se tam ještě chvilinku povídali. A všechno mi to vysvětlil, dokonce i ten vzorek dal na takový sklíčko. A já vám tady dokonce mám obrázek, já jsem si připravila obrázek, protože mi nejde streamovat záznam obrazovky. Ale máme takovýhle obrázek, kdy mi pan doktor vlastně na tom sklíčku ukazuje ten vzorek, který odebral a vlastně už když toho Čendu pohmatával, tak říkal, že to je dobrý znamení to, že ta bulka je jakoby měkká. Že to už jako vypadá, že by to nemuselo být nic jako vážného. No a vlastně jak odebral ten vzorek, tak on už jako by profík, on pozná a říkal, že je přesně vidět jako by ten mastný flek a že to jako fakt vypadá jako tukový. A ještě večer mi zvonil telefon a zavolal mi, ahoj Kláry, ahoj. Zvonil telefon a zavolal mi, že to opravdu je potvrzený, že to byla jenom tuková bulka, a že to není nic vážného, že akorát se to musí sledovat, protože když by samozřejmě ta bulka nějak jako rapidně začala růst nebo nějak se jako měnit, tvrdnout a takhle, že i to se jako může časem stát a může to toho pejska i obtěžovat, tak pak už je jako dobrý to vyndat. Ale naštěstí Čendová bulka je jenom tuková a není to nic vážného. Načež k tomuhle tomu bych ještě ráda doporučila, my chodíme preventivně na odběry krve. Já jsem na to dělala i video, můžete se podívat do archivu psího magazínu, že je fakt dobrý preventivně těm psům ty odběry krve dělat, protože i díky tomu, když jsme tam šli, jsem byla klidnější. Samozřejmě, že
se to mohlo, nedávno mu tam něco udát a tu jistotu jsem neměla. Ale vzhledem k tomu, že ty výsledky krve předtím měl v pořádku, už je to teda nějakou dobu taky, tak jsem byla jakoby v klidu. Snažila jsem se jako nestresovat, říkala jsem si, že potom, když tak jako se můžu ještě trápit, že času je dost, ale že nemá jako smysl se stresovat předem, že to může dobře dopadnout. A hlavně jsem se nechtěla stresovat i kvůli Čendovi, protože vlastně my ten náš stres potom přenášíme na ty psy a v momentě, kdy jsme v té ordinaci a ještě toho psa uklidňujeme a hladíme ho a říkáme mu neboj se, tak vlastně v tom ještě my toho v tom stresu jako podporujeme, protože vlastně on si myslí teda, že fakt se něco děje a my ho ještě uklidňujeme. Takže v tomhle tom jako tohle já nedělám, už jsem se to odnaučila dělat, respektive mě to odnaučili dělat veterináři, že tím uklidňováním tomu psovi vlastně nepomáhám. Takže se snažím, ahoj Irčo, ahoj. Máme pejska z útulku a nechce vůbec mazlit. Nemáš nějakou radu? Hele, ono, to je různý. Některý ty pejskové nejsou mazlivý. Znám i takový, který o ten kontakt za stolik nestojí. A u některých je to otázka času. Náš Baxi se třeba tolik nemazlil, neměl dokonce i rád, měl i rád svůj osobní prostor, má to rád i doteďka. A když třeba do něj, když jako ležím a chci se jako o něj opřít nebo něco, tak on to jako nemá rád, jo. Ale jsou třeba psi, který k tomu přijdou až časem. Já nevím, jak dlouho máš pejska a jaký mezi váma už jako vzniknul vztah a takhle, ale určitě není dobrý tlačit na pilu. Ale nejsem zas takovej expert, abych pravdu řekla. A je to hrozně individuální, takže asi tak. Musela bych o tom vědět víc, ale říkám, nejsem profík. No, jsem zvědavá, kolik nás tady je, jestli se na to... 14, 12, super, super, vypadá to, že to jako funguje, to mám radost, protože já už jsem myslela, že touhle dobou budu dávno streamovat z novýho bydlení, protože my se stěhujeme, stěhujeme se do baráčku za Prahu a tam vlastně budu mít svý studio, takzvaný streamovací a už jsem myslela, že budem přestěhovaný, bohužel není všechno letos podle plánu úplně a nejde to tak rychle, jak bychom si představovali. Nicméně už se to velice, velice blíží a v momentě, kdy se přestěhuju, tak jako už fakt chci nastavit na druhém notebooku. Já jsem se dneska to zase snažila rozchodit na tom druhém, ale nedaří se mi propojit ten mikrofon. Nicméně bych hrozně ráda streamovala i z foťáku, který má výborný mikrofon. Mělo by to jít nějak propojit, ale mám naštěstí tady tenhle ten mikrofon, jak snad plní svoji funkci dostatečně. Budu se tady k tomu takhle herbit, abyste mě dobře slyšeli. Dobrá otázka, co dělají pejskové? Ležej, ale samozřejmě vám je ukážu. Máme tady i Baxíka, nevím, jestli ten se bude chtít ukázat. Kluci, pojďte ke mně, pojď sem, no pojďte se ukázat. Čenda už stává, tady vidíte Čendu, Čeňo, ahoj, pojď pozdravit lidi, už se zvedá i Baxi, už se sem cpe i Čikouška, co slyšíte? Kluci něco slyšejí, takže štěkaj, pojďte se ukázat, neštěkejte, pojďte. Pojďte se, tady jsou na vás lidi zvědaví, tady vás lidi chtějí vidět. No ano, pořádně tam zaštěkej, ať vás slyší i ostatní pejskové si štěknou. Baxi, pojď taky, pojď hop, pojď tady. Pojď se taky ukázat, pojď tady, ne, počkáme, nepůjdeš si hned lehnout. Tak, ano. Takže tady moje lásky jsou tady samozřejmě taky. No, je to trošku těžší mít tři psy, protože mi na to nestačí ruce, na to drbání. No, víš, Baxi, já takhle přestanu drbat. A teď on většinou do mě začne šťouchat jako tlapkou.
A začnou šťouchat pak všichni. A už šťoucha, je promiň. Kdybych ti mohla sundat ten obojek, viď? Akorát to cinka. Akorát to cinka. Tak, máme sundáno. A můžeme mařlit. No, teď jsi mi dal trochu francouzáka. Nádherné, je krásné, jaký máš úžasný vztah se svými psíky. Jak to děláš? Hele, oni totiž čistěji. Oni asi podle mě cítěj, že je mám fakt jako hrozně ráda. Ty psy to podle mě prostě vycítěj i tím, jak se jim člověk vy... A vidíte to, jak... Bokšiš. No jo, jsi moje láska. Jsi moje láska. Nejlepší. Ano. Oni to prostě vycítí, podle mě, když člověk ty psy miluje. A oni jsou hrozně umazlený. Nevím, jak to dělám, prostě asi tam je něco víc. Já si tolik nerozumím s lidma, respektive rozumím, ale nemám pro ně takový pochopení jako pro psy. Čendo, ty strašně línáš. No já vždycky tě začnu drbat. Ano, vždycky tě začnu drbat a vždycky mám plnou ruku chlupu. No, co s tím budem dělat? Co s tím budem dělat, Čendo? Co s tím budem dělat? Co s tím uděláme? Já vždycky mám hroznou radost, když se vidím taky takhle spokojený. Oni jsou hrozný mazlánci, jako je to tak, že já mám jako všechny ty psy, hrozně rozmazlený. Tím, že prostě je furt ňuňám a byl to i můj předchozí pes, a všichni jsou prostě mazlánci. A jsem za to jako strašně ráda, protože přesně jsem viděla u některých lidí, že ty psy na to prostě nejsou. A já si nedovedu představit mít prostě psa, kterýho nemůžu prostě furt takhle jako ňuňat a který mu to prostě nedělá dobře. Protože mě to strašně jako uklidňuje, ty psy furt, jako je to taký antistresový. A ještě kort s Čendou, který prostě se do toho přesně teď to začíná dělat. Že on se prostě začne chechtat a začne dělat tady takovýhle komedie, který vy teď jako nevidíte. Bohužel, a já s tím nepohnu. Jo, teď se začne, no a tohle je jeho sma... Ne, vidíte to, nevidíte to. Čendo, zasměj se do kamery. Zasměj se na druhou, udělej to. On prostě dělá zuby takový. Takže, takže tak. No, to jsem se zakecala s klukama. Ano, Čeňo, ano, já chci povídat, jo? Povídat, budem povídat. Tam s lidma si jdu povídat, teď s tebou ne. Ano? Ano? Tak, dobrý. Tak, co pak máš v nejbližší době v plánu za videjka? No, abych byla upřímná, teď... jsem vyhlásila chvíli stop stav, kvůli chcete mě. A k tomu se dostanu. Ale máme natočený video z Voříškova. Máme natočený video z Voříškova s Terkou z Pejskária. Už jsem myslela, že tenhle týden tohle video se stříhám, ale jaksi se mi to trošičku jako zkomplikovalo. Taky se to týká chcete mě. Takže momentálně bych hrozně ráda začala hlavně streamovat. Chtěla bych s váma dělat tyhle pokeci. Nechci teďkon vyloženě dělat konkrétní videa, protože k tomu se dostanem, protože děláme teď videa s chcete mě. A v momentě, kdy budu přestěhovaná, budu mít hotový studio, budu určitě zase nějaký videa dělat. Mám i něco natočeného, ale nechci vám teďkon momentálně nic slibovat. Právě kvůli tomu, že jsem se rozhodla plně, jako opravdu plně věnovat pořadu chcete mě. To si řeknem. To bude jako téma samo o sobě. Každopádně, jestli máte nějaké otázky, chrlte to na mě, protože já za chvilku začnu o chcete mě povídat, ano, Čendo, a nebudu mít pak takovej čas na ty otázky, ale dneska jsem tady hlavně pro vás
abyste se dozvěděli, dokud nám to funguje všechno, jak se máme. Takže v nejbližší době vyjde Voříškov, kde jsme byli s Terkou, a pak vám nechci nic slibovat, protože mě čeká stěhování a spoustu videí teďkon vychází každou neděli Chcete mě, a je to vlastně tvorba, kterou bych dělala na Psí magazín, akorát, že tam to si povíme. Marek, magazín Přetahovadlo mělo velký úspěch. Nejdřív sloužilo jako přetahovadlo, pak Dandíl udělal z něj 4 a nakonec rozkousal. Ha, to mě hrozně těší, Marku. A kdybyste si někdo chtěl koupit přetahovadlo, nebo třeba tričko, nebo třeba duhový vodítko, který máme, tak se mrkněte na www.psimagazin.cz. Je tam záložka e-shop a tam můžete objevit, budu to brzo trošku aktualizovat, přijdou tam nějaké nové věcičky a bude výprodej těch, co byly. Nechodila jsem na žádnou kinologickou střední školu, chodila jsem na střední technická škola hlavního města Prahy, obor oděvnictví, oděvní technologie v podstatě. Myslela jsem si, že ze mě bude návrhářka. No, ne. Letos asi Psí den už nebude, že? Hele, Renčo, nebude. Rozhodli jsme se ho přesunout na 5.6. v červnu, protože to mělo být 5. Psí den 5.9. Mně se hrozně líbilo, že to bylo 5. A vzhledem k tomu, co se děje, což asi chápete, tak jsme to museli zrušit, protože bychom nesehnali sponzory a vůbec bychom nevěděli, jestli se ta akce bude moct konat. A ač to pro mě bylo hrozně těžké rozhodnutí, protože jsem to chtěla dělat, tak jsem se rozhodla, že to nebudu dělat za každou cenu, protože i díky těm financím by ta akce nebyla prostě taková, na jakou jste zvyklí, a já bych hrozně nerada jako schodila tu... To co je tady? Hrozně nerada bych tu laťku schodila jako nízko. Čiko, dost. Chlupy. Tohle je zrovna Baxiho, chlup, bílej. Takže vlastně jsem se rozhodla, že by tím to prostě ta akce šla dolů a radši ji udělám příští rok, pokud to bude pořádně ze vším všudy a nejenom v nějakým omezeným jakoby... s omezením. No ale chystáme pro všechny milovníky, který mají rádi placatý drštičky, tak chystáme Den placaté zábavy. Bude to 18.10. v Měšicích. Když si dáte na Facebooku Den placaté zábavy 2020, tak si tam najdete víc informací. Já hodím i leták na web Psího magazínu a to bude... Doufám, že nám to klapne, že nám to nezakážou a že to bude další super akcička. Bude tam sraz placatých ras. Trošku se obávám, že nás trumfnou mopsíci, ale hrozně ráda, aby vyhráli gryfonci a brabantíci. Myslím si, že to bude neskutečná sranda, to sčítání. A fakt jsem zvědavá, který placatý rasy se sejdou v nejhojnějším počtu. A stejně tak 5.6. budem potom příští rok na Psím dní dělat sraz všech ras, co existují, a všichni jsou zvaní a to bude taky napínavý. Takže teď malej rozjezd sraz placatých ras a potom na Psím dní, který doufám klapne. Mám pejska kolem 2 měsíců, je to pitbull a zachránili ho ze psích zápasů. Je to Fenka, jmenuje se Milly. Její kolem 4 let a vztah zatím nemáme moc přátelský. Nevíš, jestli je dobrý najít psychologovou? Hele, určitě, pokud s ní máš nějaký problém v tomhle, tak si najdi někoho v okolí, kdo se tím zabývá a zkuste na tom vztahu pracovat. Já tu Fenku neznám, 2 měsíce ještě relativně krátká doba a hrozně záleží, jak na ní třeba tlačíš nebo naopak. Fakt to chce, aby někdo tě viděl a podle toho, kde bydlíš, zkuse poradit, koho by lidi v tvém okolí doporučili za výcvikáře. No, Kláry, to máš pravdu, že vlastně to je další věc s Psím dnem,
že vlastně nám tím, jak se zrušily všechny akce na jaře a v létě, tak For Pets přesunuli přesně na termín mýho psího dne. A já už bych ho vlastně neměla kam ten rok posunout, protože všechny termíny už byly plný. Všichni ty hlavní byly i na For Pets, takže jako For Pets pro mě byl asi úplně poslední kámen úrazu v tom nedělat letos ten psí den. Já se obávám, že s pokusama na zvířatech je to furt stejný, bohužel. Čiko tady leží, Čiko? Oni už si lehli. Ale když si to potom trošku přetočíš, tak Čiko tady byl a já ho zase ukážu. Renča se ptáš, barfuješ furt, jsi s tím spokojená a jaké to má větší nevýhody? Barfujeme furt a stále, asi to už jen tak nezměníme, protože psi mají potom mnohem lepší srst, mnohem lepší bobek, hrozně jim to šmakuje a vůbec mi nepřijde, že by to mělo nějaký nevýhody. Už jsme se to naučili, já si jezdím kupovat maso jednou za týden nebo za dva týdny, záleží, jak se mi zrovna chce a kolik toho nakoupím. Stačí mi jeden šuplík v mrazáku, to mám dva psy. A vlastně vždycky, když rozdělám jeden, já tomu říkám salámy, ale to maso, hele, zrovna desenskýho bych asi úplně nevolila. I když, jako on těm psům rozumí, ale na mě ty psy moc láme a zkusila bych někoho trochu přívětivější. Takže tak. No a vlastně já vidím v barfu jenom samý výhody, já v tom nevidím žádný nevýhody. Někdo říká, že je problém s tím skladováním, jo, smrdí to. Jediný, co mi na tom vadí, fakt, že to maso prostě smrdí, ale mě jako celkově smrdí syrový maso. Jako třeba nechápu, jak někdo dokáže krmit držťkama, jako to je věc, kterou jsem tady otevřela a už nikdy víc, jako nikdy víc tohleto. Takže to mi jediný na tom vadí je prostě, že když ráno to rozdělávám, tak fakt mi je z toho blbě, z toho smradu. Ale večer mi je to už úplně jedno. A takže jako to je taková jako jedna nevýhoda. A že na to člověk prostě furt musí myslet, aby bylo rozmražený jakoby maso. Ale tam jde o to, že si to musíte jako zautomatizovat, že prostě automaticky, když dodělám jednu várku masa, tak už dávám rozmrazit druhou várku masa. Buď mi to vyjde ráno, že to dodělám, tak mi to přes den do večera rozmrzne, a nebo mi to rozmrzá přes noc. Záleží, jak mi to zrovna vyjde, jak mám velký balení. Kupujem většinou kolem té kilovky, kluci mají dohromady zhruba půl kila na den, takže baštěj, konečně mi taky trochu zhubly, protože byly tlustý hrozně, to byly, protože žrali tu mouku v těch granulích. A tím jako nehejtím všechny granuláře, pokud máte kvalitní granule, vyhovuje vám to, prostě OK, ale já už bych se prostě asi k tomu jen tak nevrátila, budem prostě dál krmit masem. Máme dokonce i cestovní, teďkon jsme objevili, já bych vám to mohla ukázat minutu, já vám to ukážu, protože to teď kupujeme na cestování, to jsem objevila novinku, myslím si, že jsem o tom dělala taky video, minutku. Já jsem to totiž teďkon kupovala, no já jsem vzala pytlík a hned všichni psi přišli. Jsem to teďkon kupovala, protože mi došli a je to takovýhle na cesty, je to hovězí a je to vlastně kompletní krmivo a z toho pytle by se měly udělat, myslím, tak 4 kila dohromady, že z toho jednoho kila se udělají zhruba 4 kila klasickýho a je to prostě super. Že to jenom zalejete vodou. Taky to teda brutálně smrdí, jako upozorňuju. Ale je to bezvadný, že sebou nemusím tahat ty konzervy, protože mě se teď Čiko já si trochu myslím, že to nebylo konzervama, ale tím, že jsme byli na Moravě a že se tam grilovalo a Čiko tam prostě něco sežral a fakt mu to nesedlo, jo. Ale jo, a taky mám tu novou lékárničku, vidíte? No jo, no a to mi teď trklo, pardon.
Takže prostě za mě tenhle suchý barv na cesty je úplně perfektní, protože netaháme konzervy, které jsou těžké, a stejně musím mít třeba ledničku, abych je někde jako skladovala, což ne vždycky jako vyjde, nebo i prostě pak to někomu vadí, jak to smrdí, dej si to do druhé lednice, bla, bla, bla. Jo, takže když se mi nechce tahat to maso třeba, nebo nemáme lednici, jsme někde v lese, nebo prostě jsem jenom líná, tak beru tenhle, naučili jsme se brát tenhle suchý barv i díky tomu, že je to prostě praktický, nemusím to prostě dolovat z té konzervy, nemám tolik odpadu, nemáme tolik plechovek a takový, takže tak, Kláry, já jezdím do Love Barfu, do Hřepory a tam jsem to koupila a dokonce tam byla i cena. Ale to bych ti teď kecala, stojí to kolem 300, si myslím. A je to značka Bohemia Pet Food. A dá se to asi sehnat možná i na víc místech, nevím. My jezdíme do toho Love Barfu, ale možná já se chci teď podívat do toho v OCčku, v Luca Living, jak mají ten Max v obchod, tak tam tyhle ty doplňky k barfu taky mívají. Tam jsem teď chodila taky jenom, že teď je v parku hrozných lidí a já jsem si vždycky tam šla pro kilo nebo 2-3 kila do baťušku, jenomže teď mě to prostě tady, jak je to přelidněný, hrozně štve, radši vždycky jsem šla se psema, koupila jsem mi maso a zpátky. No a teď chodíme venčit prostě jinam, protože tady máme furt Staffordy v parku na volno a tak, takže mě to tady v poslední době lehce jako štve. Musím být asi, jak je to teď vůbec s těma sprostejma slovama, nevím. Každopádně, kdyby si Kláry chtěla, já ti to tam i můžu vzít, mají tam hovězí, koninu a ještě nějaký. A já tam jezdím fakt co 2 týdny, takže nebo ti můžu říct a můžeš jet se mnou. Tak, Čendovi, kolik je Čendovi? Čendovi je zhruba 10 let. Pak si, jo, já tady, jak tady žmoulám ten pytlik, tak všichni tři na mě vejraj. Myslíš, že vegetariánská strava je pro psa vhodná? Mám na mysli vegetariánský granule. No, rozhodně si nemyslím, že je vhodný krmit psa jak vegetariána. Pes má od přírody to nastavený tak, že je, teď jako budu chytrá, doufám, že to neříkám blbě, ale prostě je to sběrač, že sbírá jako zbytky, ne, my jsme sběrači. Jak se to říká správně, že sbírají ty zbytky? No prostě psi vždycky vyžírali zbytky, ať už to byly kosti, takový to, co kde našli. Nikdy nebyly asi moc velký lovci, i když možná teď nechci zase jako kecat. Nicméně prostě pes není stavěný na to, aby žral kořínky, když to tak jako řeknu. Pokud má ten pes nějaký zdravotní potíže a nesedí mu nějaká strava, můžete si i všimnout, že spoustu psí trpí na alergie, protože prostě ty hnusný kuřata, ten pes má to zažívání chytřejší než my lidi, tudíž jako jim to tělo nechce přijímat a já jako by, myslím si, že lidi by to měli pochopit, proč. Dokdy bude pokec, nevím, budem kecat, dokud mi to bude kecat. Říkala jsem si, že dáme hodinku, ale vypadá to, že dneska máte úplně perfektní otázky, takže když se mě takhle hezky budete ptát, tak se nedostanu ani k tomu, chcete mě. Takže za mě prostě v momentě... Baxíku, neotravuj, já ti to nedám. Počkej, já musím dát pryč ten pytel, protože on tady stepuje. Já jim budu muset něco dát, oni mi nedají pokoj. Vydrž, ještě mi vydržte chviličku. Něco dám, aby tady
aby tady nestepovali. Máme tady od Doxy bůžasnou svačinu. A bůžasně je to zadělaný. Teda, kluci, vy jste si s tím dali práci to zatavit. Ještě jdu pro nůžky, já se omlouvám. Jo, žirafa. Jo, to je novinka, protože já jsem ji měla v kanceláři. Tak jsem si ji přivezla domů. Tak, bando, co jste to dostali? Domácí sušené hranolky z hovězího vemínka. Kluci, tak čiko, pojď nahoru. Fuj, to smrdí. Počkejte. Jeden. Druhej. Třetí. Fuj, to je smradu. Tak. Dobrý. Stačilo. Jo, takže já jsem skončila u toho dělat ze psa vegetariána. Takže za mě jako rozhodně ne. Já s tím nesouhlasím. Pokud někdo ze psa dělá vegetariána, protože třeba ten pes má nějaký problém. Čekejte. Jaká jsem nějaká nachcípaná, kurňau. Snad to není koronavir. Ne, pardon, že jsem tohle vyslovila. Na tohle si tady dáváme informační embargo. Nebudem si tímhle vůbec kazit streamy a psí magazín touhle vošklivostí. Takže za mě prostě ne. Pouze v případech, že je to opravdu nějaký jako ze zdravotních důvodů. Pokud ti lidi říkají, že jim ten pes prospívá, je to prostě jejich věc. Ale za mě pes je nejšťastnější s flákem masa. A tak to prostě je. Já sama i díky tomu, že barfuju, jsem hrozně, nebo já nebarfuju mý psy, jsem hrozně omezila spotřebu masa, nejím vůbec hovězí z továren, já bych furt tomu říká továrny. Prostě pro mě to jsou továrny na maso a to třeba vůbec nejím, vůbec mi nevadí si dát nějaký hovězí krávu, která běhala někde na louce, ale prostě radši si kupuju maso u řezníka, radši si koupím maso jednou týdně a miluju všechny placky, cuketový, brokolicový, smažený žampiony a všechny tyhle ty věci. Takže jako mě vůbec nevadí jíst maso úplně minimálně, když vidím, kolik ho tady sežerou mý psy, jako jo. Takže je to asi tak, jdeme dál. Mám ráda kočky i mám ráda všechny zvířata. Vegetariánská strava pro psa je úplně bez urážky debilní. Pes je od přírody masožravec, sice ovoce a zelenina je pro psy taky dobrá, ale jen jako příloha. Absolutně nechápu lidi, co tímhle psy krmí. Renčo, v tom se tak nějak jako shodujem. Je to každýho věc. Ale jako co si budem, spoustu lidí krmí psy jak vegetariáni, protože jim dává ty levný granule, který s masem nemají nic společného. Když si přečtete složení granulí Pedigree, Propesco a těhlech srágorovin, tak tam jsou třeba 4% maso, jinak je to všechno jako obilí. Takže vlastně jako spoustu lidí dělá ze psů vegetariány, protože kupují ty pytle, kde stojí 15 kilo 150 korun. Já bych tohle úplně v těch supermarketech zakázala prodávat. Prostě pokud někdo nemá na to psa krmit kvalitně, ať se ho nepořizuje, protože fakt to není za stolik peněz za to maso. Vemte si, že já kupuju ty salámy, alias přeloženo, kilovky masa. A když koupíte třeba nějaký to kuřecí, ty základní salámy stojí fakt kolem 50 korun. A my to máme na dva dny, takže dáme 25 korun, dám 12 korun za krmení pro psa denně. Jako to jsou kolik, já nevím, pro někoho dvě cigára, to není ani pivo, jo, to není prostě ani sušenka. Za dneska, co si dneska koupíte za 12 korun v přepočtu,
jako nic a to nepočítám. Samozřejmě, že v tom jsou ty přílohy, ale ty přílohy je tam úplný minimum. Já třeba i někdy tu přílohu, stanou se dny, kdy jsem líná a nedám přílohu žádnou a vůbec nic se nestane, když toho psa naopak tady všichni cpou milionama doplňků a ten pes to prostě většinu zase vykadí. Jo. Takže to je jako úplně zbytečný. Ahoj Martine, je to jako fakt zbytečný nějak jako nechávat tuny za doplňky, protože prostě se to, ty vitamíny, i třeba vitamin C se váže na vápník třeba, takže vy když nemáte vápník s tím, tak vlastně váma to C-čko projede a uděláte radost trávníku akorát. Takže tak. Jaký plemeno z psa se asi dožívá nejméně let? Market, já si myslím, jo, máme tady, začíná se, já ani nevím, kolik nás tady je, 16, no super. Jako není to nějak jako moc, ale jsme tady jako správná parta. Štefan nám tady chybí, ten někde pátek večer, rozumíte, ten někde paří, určitě ten mi tady chybí. Ale to nevadí. Pokračujem. Jaký plemeno se dožívá nejméně let? Já si myslím, že nejméně se dožívají vlkodavové a dogy, že ty jsou jako krátkověký. A pak si myslím, že ty placatý psy, jako se taky úplně extrémně, ty mopsíci a francouzský buldočci, jako vídám to často. Hele, já vůbec nedokážu posoudit dobrýho psychologa. Teď jsme třeba natáčeli s Míšou Drábkovou. To je ne psí psycholog, ale naopak ona koučuje ty lidi. Takže ta je fajn, ta je z Brna a jezdí i do Prahy. Ale dostala jsem od ní teď knížku dokonce. No, takže jako možná by ti někdo mohl poradit spíš než já. Jaké je tvoje nejoblíbenější plemeno psa? No já miluju placatý drštičky, ty jsou prostě neodolatelný, všechno, co má takový ty od boxerů, přes buldočky, mopsíky, všechny takový ty křivohubky. A v poslední době si začínám dost ulítávat na chrtíkách. Začínám si pohrávat s myšlenkou, že bych si jednou pořídila italskýho chrtíka. A samozřejmě ze všeho nejvíc miluju ořechy, protože co kus to originál, jsou nejchytřejší, nejzdravější a fakt jako miluju oříšky, prostě jsou to originály a za mě jako super. Jaká značka je pro psy nejvhodnější? No maso, značka maso. My bereme od Sokola Falco, pak je tam maso Amos, tam mívám. A nevím, jo, Robert Zloch, určitě, toho doporučuju, ten je z Prahy, ale ten toho má hodně, tak nevím, jestli, já normálně topím, jestli já budu nemocná, nemůžu být nemocná. Celý den mi je zima a teď mi je vedro. No. Tyjo, 40 minut. Taky si myslím, že francouzský buldoček mám známý a ten se dožil 12 let, už mají novýho. No, jako já jsem v těch skupinách, těch mopsíků a buldočků a není to milý pozorovat, no. Jaký pamlsky dávám psům nejčastějiš? Hele, máme tady, teďkon jsme byli na bazárku, tam jsme koupili dog fitnessky, pamlsky, nově. A ty klukům moc šmakujou, jsou maličký, takže třeba pro Baxiho to tento pomalu vdechne, tam jako to bych mu potřebovala nějaký větší. No a pak nás kluci zásobujou z doxí pravidelně. Takže já jsem jim musela vyhlásit stop stav, protože jsem to nestíhala už jako všechno skrmit ty pamlsky, protože já furt něco kupuju, kluci furt něco na rozdíl od paničky dostávají
A fakt jako jsem tady měla plný šuplík pamlsku, takže část jsme teď odvezli do Voříškova, protože ty přebytky, mě se tady pak do toho pouštějí moly. A to je pak jako debilní, když si to snědí dřív moly než psy. Takže dávám nejčastěji sušený masíčka. Jako to jsou, když už něco kupuju, tak víceméně jenom ty sušený masíčka, já nic jiného. A to, co dostáváme třeba od Doxy, ten boxík, tak tam jsou vždycky taky takovýhle kvalitní věci. Milujem pak mopsy, sušený maso pro psy. To jako fakt doporučuju, když si dáte www.mopsy. A to je bomba, jako sušený. Hele, určitě vyzkoušej, já si myslím, že ty dog fitnessky jsou super. Protože nevím, jestli je to na to cvičení, ale třeba mě fakt jako vyhovuje, že jsou maličký ty kuličky. A ještě nějaký pytlík jsem teď někde koupila. A nevím, co to je. Jo, a nám ještě poslali, počkejte, já vám to přinesu. Na ty jsem totiž zvědavá, protože, a je zase pytlíky, ne kluci. Tady máme ty. A tyhle jsou zrovna větší, tyhle dog fitnessky. To je zvěřina z jablky a ty koukám, že jsou trochu větší než ty, co máme asi v tom pamlskovníku, protože ty tam mám nasypaný teď v pamlskovníku. A tady máme teda zvěřinu z jablky. Ty jsme koupili na charitativním bazárku od Terky z Pejskária. A pak jsme nedávno dostali, a to je něco pro ty vegany, takovýhle, a to jsou jako insekt, jakože hmyzáci by to měli být. Ono to teda není v češtině, ale to nám, to totiž dostávají kluci, že jo? My jsme objednávali, já jsem si objednávala od Funky Dog, teď nevím, jestli to bylo vodítko, protože jsem objednávala motýlky a vodítko na svatbu. A nebo jestli to byly roušky. Při něčem nám poslala takhle dáreček. Asi to bylo to vodítko a ty motýlky na svatbu. A tak tyhle ty musíme taky ochutnat. To jsou, vám to zastavím. Prostě z hmyzáku. Je to snad ze cvrčků. A není v tom žádná obilovina, je to hypoalergenní. A je to vyrobený v Německu. Protein, kalcium. No měly by to být jako fakt strašně zdravý pamlsky. No a já teď musím dát zase klukům, že jo, protože ty už tady zase stojí úplně v pozoru, kdybyste je viděli. Pojďte sem. Tečko, dáš mi packu? Jo, Čenda mi dává packu. Čiko, packu, dej pac. Tak, to bylo pac na prso. Pomalu. Jeden. Je. Taky dám, že to smrdí. Maso Amos je firma mého bratrance. Zdravíme, bratrance. Zdravíme, má to moc dobrý. Se taky můžu jít podívat do mrazáku, co vlastně tam mám. Protože já, abych pravdu řekla, já na ty značky moc nekoukám, který zrovna berem maso. Protože já chodím do těch mrazáků, už jak to máme naučený. Já se schválně podívám, ne, když já už nebudu nic nosit k jídlu, protože ty psi se tady zbláznějí. Kolko máš spoluprácí? Ahoj, Verčo! Verčo, ty jsi nám tady chyběla. Momentálně nemám žádný spolupráce. Teoreticky je spolupráce Doxy, by se dalo jako říct. Hrozně mi tady bliká ten stream, tak doufám, jo. Tok špatný, tok špatný, už to začíná. Už to začíná. Proč to bliká? A, už vynikající, tak doufám, že to teď, ne, furt to bliká. Já doufám, že mě slyšíte, vidíte. Se teď bojím mluvit, že se sekám. Ale no,
Nevypadá to dobře. Že já jsem se vám zasekla. No, teď to svítí zeleně, tak teď to vypadá, že se to možná srovnalo, že byly nějaký vlny. Prosím vás, slyšíte mě? Vidíte mě? Jo, asi mě vidíte. Ale... Ježiš. Já vidím, jak se to tady seká. Ty červený barvy se mi... Ale teď už je to zelený, tak já nevím. Já počkám. Jste tam nějaký potichu. Pila jsem kafe. Hele, Market, to hrozně záleží na tom, co od toho psa chceš. A teď to tady zmizela tu otázku, ale já jsem si to stihla přečíst. Hrozně záleží, jestli co od toho psa jako chceš. Bostoňáci za mě jsou víc aktivní psy. Jsou to prostě bostonský teriéři, teriér ze všim všudy. A místo mozku mají občas balónek, takzvaně, a fakt potřebují aktivitu. Kdežto francouzský buldoček je úplně jiná povaha, ať dokážou být taky pěkný torpéda, tak si myslím, že ty fyzické námahy nezvládnou tolik jako ten bostoňák. No, zdravím bratrance, mám zájem o spolupráci, když žádnou... Jo, to se to přerušilo, kolik mám spoluprací. Žádnou spolupráci aktuálně nemám a ani nějak jako neplánuju, protože to jsem nikdy neplánovala, to by se musel někdo ozvat. A vlastně to už jsem říkala, že jediný co, tak mi občas kluci z Doxy něco pošlou, ale teď jsem jim to i odmítala, ty boxy, protože nemám čas jim to ani jako jakoby vrátit to, že bych natočila rozbalování, takže to až třeba potom zase v zimě, až bude víc času v tom studiu, tak to půjde. Halo, halo, furt se to seká. Mě to teď hlásí, že to je dobrý. Jo, teď to vypadá dobře. Teď se to neseká. Teď ne. Tak. Nejoblíbenější plemeno jsem říkala. Jo, tady píše ještě k těm vegetariánským granulím renča. A nejlepší na tom je, že ti, co tohle kupujou, ti na to, že to je špatný, řeknou, že by to jinak neprodávali. Hele, tak jako prodávají se mnohem horší věci a taky si je kupujem. Bohužel ten pes si nemůže jít do toho v obchodu ty věci vybrat sám. Kupujeme mu to my lidi a my lidi si můžeme sami rozhodnout, co si koupíme. Ten pes to tak nemá a myslím si, že kdyby měl tu volbu vám říct, jestli radši bude žrát veganský nebo vegetariánský granule, nebo by si dal plnou misku rozemletýho králíka, tak jako myslím, že je jasný, co by si dal, no. Market, to už jsem ti říkala s tím, jestli bostoňákem nebo buldočkem. Já osobně bych nešla ani do jednoho. A to z důvodu, že prostě buldočci mívají zdravotní problémy, já bych ho nemohla vzít v létě na 2 hodiny, 3. Jo, byly na psím dny, no vidíš, tak já to tvýho bratrance znám dokonce. To jsou věci. No. No. Přesně, něco jako pedigree. To bych zakázala. No. A tak já se teď pomalu, ale jistě přesunu k dalšímu tématu. A jsme to nervózní, jak sedím jako na to. A to o chcete mě. Jak vlastně jsem se k tomu dostala? Ježiš, co to tady zase dělá? Já musím vidět, že to je zelený. Jo. Ne, už se to nestoplo, teď to běží. Ona byla nějaká reklama nebo něco. Podle mě to bylo, jak se to zaseklo. Sleduje jeden člověk.
Co se stalo zase? Chyba, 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 stav přenosu, chyba. Ne, nebudu na to koukat. Ale už to jede zas. A už se vracíte? To je vždycky ty techniky. I ty techniky. Ne, není, já nevím, proč se to stoplo. Já jsem nic nestopla. Já počkám, až se zase naběhnete zpátky. Já tu jsem. A mě to ukazuje, že to běží. Neblbněte mě. Už to běží, už to běží. No hele, jestli se to bude furt cekat, tak se na to vyprdnem. Kájo! Já to vidím. Už to běží. No, každopádně to bych se chtěla teda vrátit k tomu, proč nebyly teď tolik ty videa, tak to je proto, že my vlastně celý dny teďkon natáčíme pro Chcete mě. A to můžete teďkon vidět každou neděli, můžete se podívat do archivu, je to pro mě úplně neskutečná zkušenost, jsem za to strašně šťastná, že mě takhle našli a oslovili a je to jako fakt fičák. Já totiž vlastně vůbec nejsem jako dobrý mluvčí a takový. A to natáčení není jako, mně jde, když se vysílá živě, to mi to jako mele. Ale v momentě, kdy mám vyloženě říct něco konkrétního, tak s tím mám hrozný problém. Ne, Kláry, to fakt nejde. Ježiš, bych neměla takhle pištět. 8. No nic, já se tady budu plácat a buď tam jste, nebo tam nejste. Hele, já kupuju od Amasa Amos maso, no. Já jako vždycky nějaký jako ty semletiny, já to hrozně střídám, já neberu konkrétní věc, já vždycky beru jak kuřecí, tak hovězí, tak koninu, prostě aby ty psy nežrali každý den to samý. Oh, no, a skončila jsem u toho, a já to mám jenom zelený. Kde jste? Skončila jsem u toho Chcete mě. No a proto prostě netočím tolik, ahoj, ahoj, Christy. Proto teď nejsou tolik videa na Psi magazínu, protože celý dny točíme s Chcete mě. A myslím si, že to má mnohem větší smysl, protože tam je mnohem větší dosah. A já vždycky chtěla dělat osvětu a bylo mi jako jedno pro koho. Respektive dělala jsem ji pro jiný, pak jsem si udělala vlastní magazín. A ač jsem prostě chtěla budovat a chci dál budovat Psí magazín, teď prostě přišla tahle nabídka a já už nechci dělat milion věcí a ne nic pořádně, ale chci teď prostě pořádně dělat to Chcete mě. Protože nevíme, jak dlouho pořád Chcete mě ještě bude a pokud to bude teďkon fakt dobrý a vy na to budete koukat, tak ten pořád zůstane. Pokud ne, tak se zruší a já můžu zase se hezky věnovat Psímu magazínu. Každopádně je to pro mě jako fakt neskutečná zkušenost, protože já jsem jako hrozně upovídaná a strašně si pomáhám různýma berličkama při tom mluvení. A když mám říct úplně jednoduchou větu, tři slova, tak já jsem schopná tam do ní narvat tři další slova, které tam nemají vůbec, vůbec co dělat. Takže učím se a hrozně mě to baví. Já byl ve sprše, jde mi to teď normálně. Jak to, že ty jdeš do sprchy, když já jako streamuju, oni z extra si nepřišel. Když jsem tě ještě nesledovala, tak jsem neznala Brabantíka. Hele, já jsem Brabantíky taky neznala moc. Já jsem znala ty Gryfonky, ty dlouhosrstý. To nevím, Kláry, máš tam nějaký problém. Já když na to tady kouknu, tak mi to normálně jede. Fakt mi to normálně, teď máme i zelenou. Což jsem tak to vždycky tady to
Zkus to v mobilu. Zkus si mě zapnout v mobilu. Třeba ti to půjde. Já jsem taky Brabantíka hrozně dlouho neznala. Znala jsem jako Grifonky. A pak jsem byla, myslím si, že to bylo, byla to nějaká psí charitativní, jo, ty jsi poslouchal ve sprše, tak to jo, tak to chválím. Tak to byla nějaká charitativní akce, jaký, nevím, co to bylo za akci. A tam bylo, tam jsem viděla Brabantíka jako poprvý naživo, si myslím. A byla jsem z něj úplně unešená. On byl ještě hodně atypický, byl to takovej netopíreček, ještě byl takovej, buď to bylo jako ještě i štěně možná, nebo byl takovej samá noha. Tak jako hodně atletický. A já si pamatuju, že jsem z něj byla hrozně unešená, ale jako úplně. A tenkrát jsem si dala na Facebook, že tohle bude jednou můj pes. No. A vlastně po letech jsem si tohle přání splnila a když mi odešel můj první pejsek, myslela jsem si, že už si nikdy jako nepořídím novýho, že budu mít jenom Čendu a budem dělat dočasky. No, ale bohužel Čenda to hrozně špatně snášel, když měl jenom dočasku, která mu odešla a byl fakt smutnej. A já jsem prostě chtěla zase druhýho psa, vím, jak ty dva psy jsou spolu strašně šťastný. A rozhodla jsem si pořídit Čika. Jo, fakt jako, hele, kvalitní granule, lidi vychvalujou Yogis, ale já ti nedokážu poradit s kvalitníma granulema, protože prostě krmím masem a jsem toho názoru, že to je nejlepší než cokoliv zpracovanýho továrně v pytli. Takže asi tak, no. Ale určitě ti někdo nějaký kvalitní granule poradí. Úplně ideální je si přečíst zezadu složení a když si tam přečte, že je tam 12% masa, tak nevím, jestli se ti třeba za to chce dávat litr za pytel obilí. Mně by se to jako nechtělo dávat už z principu a radši dám mnohem míň za maso s masem. Jo, já jsem hrozně upovídaná. Ale jako já to nemám jako furt, jo. Já vždycky říkám, já když už něco, tak doplných, jo. Takže já buď furt melu. Furt melu. Ale pak zase třeba dva dny úplně mlčím, jako jo. Nebo hrozně jsem aktivní, ale pak zase celý den prospím. Nebo celý den ne. Ale nemám jako nějaký takový nic mezi tím. Já jdu prostě furt naplno, anebo úplně vypínám. Takže není to jenom jako tak, že bych tu hubu nezavřela. Já jsem taky blázen domopsíku. Mně se hrozně líbí, jak chrochtaj. A vždycky, když jako jsem někde, mezi mopsíkama, tak mám taky tendence chrochtat taky. A úplně jako tam mezi nima ležu po čtyřech a prostě, no nevím, nějak mě to jako hrozně mě jako dostávají tyhle psy, no. Ač bohužel jsem si vědoma toho, že ty psy jsou prostě přešlechtěný, že to je špatně, že se jim blbě dejchá a i třeba proto jako přemýšlím, že můj příští pes, krom toho, že vždycky chci nějakého útulkáče, prostě přemýšlím nad tím italským chrtíkem, no. Nevím, furt po nich jako počumuju, po těch italských chrtíkách poslední době, jako už jsem si i našla jako chovatelský stanice a už si čtu jako povahy těch psů, jestli je to jako dobrá volba ke mně, protože už to nechci vybírat jenom jako podle vzhledu, protože vím, že jako hrozně důležitá je povaha a mě třeba teď s Čikem jako fakt vyloženě štvalo, že jak byly ty vedra, tak to blbě snášel a já teda jako ty vedra taky hodně blbě snáším. A rozhodně mi nedělá radost někde lítat ve 30 stupních po kopcích, jo. Na druhou stranu, jako máme ty vejlety rádi. A on trpěl jako na chalupě, na baráku, protože tam furt někde běhal a jeden den se mi jako vyloženě přehřál. A to nikdy s tím problémy, s tím dejcháním nebo přehřátím neměl, až letos. A fakt jsem, ač jsem ho třeba i přes den jsem viděla, že už jako začíná být trošku přehřátej, tak jsem ho přes den chladila. Tak mi ho bylo líto, protože jsem se jako normálně bála, že mi skolabuje, ale nebylo to nic vážného, ale
jako uvědomuju si, že tyhle ty placatý držky trpějí a já prostě chci psa, který se mnou bude šťastně lítat a ne, že se o něj budu strachovat, aby ho neklepla Pepka z vedra, jo, že když si někam lehnem na dvě hoďky k vodě, já to třeba jako nedělám, když jdu k vodě se koupat, tak psy neberu, většinou je nechám doma v chládku, protože jako tady moc není kam se psema. A hlavně jako Čendovi je to jedno, Čendo a svítí sluníčko, on se jde ještě vyhřejvat na sluníčko. Ale Čiko to dělá taky, no a pak se hrozně jako škvaří a funí a je mi ho prostě líto. O čem bude další video? Další video bude návštěva útulku v Voříškov azylu, kde jsme jeli předat penízky z charitativního bazárku, který pořádala Terka Spacecaria. Takže to. Hele, já to jako úplně nechci říkat, ale já prostě Brit nemám ráda. Ale to je věc, protože my tady máme vedle tu továrnu kousek a furt to tady smrdí. Jako jo. A mý psy, kdykoliv jsem jim dala, nebo ne kdykoliv, dala jsem jim párkrát něco od Britu a strašně prděli. A to dělá i to kuřecí v tom. A já prostě nějak nemám prostě toho Brita v jako srdcovku, no. Nevím proč, jestli je to tím smrádkem, nebo jako nikdy mi nic špatného neudělali, krom toho, že jsem nemohla doma dejchat pomalu. Hrozně se mi třeba jí jejich produktovky a takový, ale my prostě barfujem a už je to zase červený. Hele, já jogis za mě jako v pohodě, ale slyšela jsem, že pár psů se potom někdy v minulosti pokadilo. Tak jako nevím, no. Ale už jsem pár pytlů měla tady a ještě když jsme třeba neobjevili ten suchý barv na cesty, tak jsem vždycky tahala ty granule a nikdy jsme s nima problém neměli. No jasně, jako psi si kolikrát hrajou rádi do stáří, Čendovi i Baxi mu je kolem 10 a oba si hrajou, jsou prdlí. Co si myslíš o Beaglovi? No, hele, tříbarevný pes, takže chlupy ve všech variantách, což je za mě jako špatně, to mě naučila jedna známá, že jako čím víc barev chlupů ten pes má, tím je to horší, protože pak jako nevíte, co si vzít na sebe. Já tady držím všechno tmavých dekách a ty tmavý chlupy na tom vidět nejsou. Mám tmavý oblečení, ale přesně přijde Baxi a je to všude ty jeho bílý chlupy jsou vidět, i ty zrzavý. Takže jako beagle průšvih už ty tři barevné varianty. Jako. A povaha, no, já jako, jsou krásný, ale upřímně všechny beagly, co jsem kdy viděla, tak to měli lidi vždycky na špagátě, protože jim zdrhali ty beaglové. A vlastně nemám nějakýho jako, moc jich není. Nějak jako, asi bych si ho jako určitě nepořídila, no. I když jsme si pořizovali Baxiho, tak jsme si mysleli, že to je něco jako Jack Russell Terrier nebo Beaglíček, jo, ale hele, jaký mám ráda psí sporty? No, já jsem takovej jako dost nesportovní typ. U mě se hrozně lidi ptají, jak děláme sporty. A my na to jako úplně nejsme. Takže já ani nějak jako ty psí sporty pořádně nesleduju. To už mě jako víc baví dostihy u koní. Ale třeba mě hrozně baví, když jsem byla na bull sportech, tak mě hrozně baví ten long jump, jak oni skáčou do té dálky. To je jako hrozně zajímavá podívaná tím, jako kolik ten pes jako ve finále skočí. Hrozně mě baví na našem psím dni i skok do vejšky. To je jako, je to prostě adrenalin sranda. Ale jinak asi jako vyloženě teď jsem objevila ten hard dog race, trošku si pohrávám s myšlenkou, jestli se na něj příští rok nehecnu. A to bych určitě chtěla vidět naživo, už když bych to jako já neběžela, bych chtěla jako překonat se, protože já jsem na základce běhala ty přespolní běhy. A vždycky jsem jako v tělocviku byla jako docela dobrá na to běhání. Ale teď mám problém doběhnout i tramvaj a dejchám ještě půl hodiny, protože vlastně nesportuju, já jenom furt někde sedím u počítače v poslední době. A když jdem na nějaký výlet, tak jako fakt mám pocit, že na nějak po už půlce
tady hřípu, vypouštím duši, jako jo, takže chtěla bych trošku zapracovat na té kondičce, když jako v zimě se to asi nepovede. Na stranu druhou si říkám, jako proč, proč si huntovat tělo a ničit si klouby, protože já samozřejmě mám úplně špatný držení těla, já mám lordózu, kyfózu a skoliózu, takže jako u mě není úplně jen tak ty věci dělat správně. A vlastně si myslím, že se tím člověk jako huntuje, jo, na jednu stranu jako je fajn trošku tomu tělu dát zabrat a asi si jako nějakou kondičku udržovat. Na stranu druhou si myslím, že ty lidi, kteří třeba každý den běhají, že si prostě to tělo huntujou a že prostě v 80 sotva polezou. Takže já se zachovávám jako tu moji tělesnou schránku, se o ní hezky starám, já to trochu přeháním, ale prostě nejsem na ty sporty moc, no. Jako já miluju snowboard, ale to je prostě, že se člověk veze dolů z kopce. Hraju závodně stolní fotbálek, zase u toho se jako moc nesportuje, jo. U toho se spíš jako pije kolikrát. Ale asi tak, no. Nejsme moc sportovní. My jsme takový ty sportovci u televize. Jaký je rozdíl mezi brabantíky a mopsíky? Já říkám, že brabantík je sportovní verze mopse, protože prostě je to sportovní verze mopse, no, brabantík. A nevím úplně tu povahu, mně přijdou mopsíci takový prostě salámisti, kdežto ten brabantík hrozně záleží jako na povaze, jaký ho si pořídíš. Myslím, že to můžou být dost tryskomyši taky, ale třeba Čiko je fakt jako klidnej pes. Já jsem hrozně chtěla klidného psa, jako jsem měla Bárta předtím, protože Čenda je střevo, tak jsem k němu chtěla klidnějšího psa. A to teda Čiko je, ale třeba dneska jsme potkali štěňátko brabantíkový a to byla vyloženě fakt tryskomyš. A to bych přesně nechtěla. Nechtěla bych to, mám radši klidný psi. Nesnáším psí zápasy, zakázala bych to, zrušila bych to. Tak jo. Už streamujeme hodinu, jsme v zelených číslech. Nevím, proč to vypadlo. Je nás tady 15, to mám radost. Tak jo, bando. Já taky miluju francouzský buldočky, ale nechtěla bych to, ale hrozně bych je uňuňala. Teď jsme potkali na natáčení štěňátko francouzskýho buldočka. Já jsem se od té fenečky vůbec nemohla odtrhnout. Ty jsou tak rozkošný, ty štěňátka. Zlatý retrievři jsou super, jsou úplně boží, to je skvělá psí rasa, doporučuju to hlavně ke všem dětem, protože lidi dělají tu chybu, že si k malým dětem pořizují malý psy, to je podle mě špatně, k malému dítěti patří velký pes, protože když vám malý dítě upadne na čivavu, tak jí může zlomit nohu, ale taky když spadne na retrievera, tak se nestane nic, spadne do měkkýho. Ale anglický bulldog taky miluju, ale taky bych si to nepořídila. Hrozně chrápou a prděj. No, tak, co bych vám ještě řekla? Vidíte, už mi došly témata, už jsem vám řekla, to chcete, mě bylo takový hodně zkrácený, protože mi to zrovna začalo tam haprovat, tak nevím, jestli jste z toho něco jako vůbec pochytili. Řekla jsem vám o té bulce, to jsem vám chtěla říct. Den placatý zábavy jsem vám taky řekla. Já myslím, že jsem jako dneska vystřílela všechny náboje, co jsem chtěla. Řekla jsem vám, že už snad se brzo přestěhujem a že pak budu streamovat ze studia, takže zmizí chameleon. Zmizí žirafa. A co bych vám ještě řekla? Ptejte se mě, jinak já to vypnu. Já tady nechci totiž vařit ze vzduchu. A mohla bych ještě říct,
Co nás čeká a nemine? No, nevím. Kanisterapie, jo, to je dobrý téma, protože já vlastně bych ji hrozně chtěla s Čikem dělat. Jo, Kláry, to musíme vymyslet, to bychom se mohli vidět nějak. My příští týden zase celý točíme, takže to mám, nebo celý úplně ne, ale příští víkend budu v Praze, teoreticky. No to se domluvíme indy-vindy. No, takže kanisterapii bych hrozně jako chtěla dělat s Čikem, protože mě hrozně jako baví babičky a dědečkové. A vlastně já mám babičku a dědečku v domově pro seniory a tam se může ze psema. A já vždycky, když tam vezmu Čendu a Čika, tak tam prostě půlka toho domovu seniorů úplně vožije a chodí se za nima mazlit a tak. A domlouvali jsme se, že bych někdy vzala Čika nahoru za ležákama, který bohužel jako nemůžou jako chodit, takže by tam za nima šli. Jenomže prostě tam na to jsou potřeba na nějaký zkoušky. Takže já už jsem i na to koukala. Koukala jsem na nějaký kurz kanisterapie. A to jo, stálo to snad 12 tisíc nebo kolik. Tak jsem se jako nechala hodně rychle zajít chuť teďkon. A uvidím časem. Určitě do budoucna by se mi to hrozně líbilo. Ale na druhou stranu, jako pokud bychom nemuseli mít nějaký zkoušky, a mohli jsme tam zajít prostě jako jen tak potěšit lidi, tak bychom to asi dělali jednou za čas, jako jsme třeba udělali ty Ježíškovy vnoučata, na to se můžete podívat na video a bylo to super. Akorát, že prostě Čika musím prostě hlídat v tom, že on, jak mu ty starý lidi dávali pamlsky, tak on prostě potom chňape a kousnul tam pár babiček a to je špatně. Jo, takže tam babičky vždycky au, au, jo, takže a to se prostě nedá jako ohlídat. Když tam budu mít jednu babičku, tak se to jako dá, ale v momentě, kdy ho tam vypustím mezi 10 babiček, tak je prostě nevohlídám a nechci, aby Čiko kousal babičky. Hned koncem tady, asi jdu jenom něco. Kousání babiček. Tady máte něco s tím anglickým bulldogem. Vůbec nevím, jak dlouho se dožívá anglický bulldog. Nebo o co tam jedete. Já myslím, že anglický bulldog se dožívá taky tak kolem těch 10. Těžko říct. Doporučuji ti seriál Zvířecí policie. Já vůbec nechci koukat na žádný seriály. Já už jsem teď málem si stáhla nebo objednala zkušební verzi Netflixu. A nechci to, protože já to beru tak, že na tu televizi mám ještě jako celý život. Mě nikdy nebavilo jako čumět na bednu moc. Takže jsem vždycky dělala radši spoustu jiných věcí, než koukat na televizi. Výjimka je, já tomu říkám jako výplach mozku, protože se u toho úplně skvěle odreaguju. A miluju Výměnu manželek a miluju Masterchefa. A koukám ještě na Malý lásky. Jo. Tak to jsou jako takové věci, že to mě jako baví se na tohle z to kouknout, protože u toho člověk jako zapomene na všechny problémy světa a jenom zírá s otevřenou pusou na Výměnu manželek, jako jo, to. No a Masterchef mě hrozně jako baví, akorát letos mě strašně štve ta Pavlína tam. Jako, já věřím tomu, že je to jako strašně fajn holka a i díky tomu, že vím, jak to jako chodí a že ve finále to se stříhají úplně jinak, tak jako jí nechci křivdit, jo, protože ona
asi fakt jako dobře vaří, ale občas, co tam uvaří, tak já to prostě nechápu. Myslím si, že to dělají prostě kvůli sledovanosti, že Pavlína půjde do finále a my budeme trnout, jako aby to nevyhrála a to, ale jako asi bych tady neměla řešit jako Masterchefa. Nicméně jsem chtěla prostě říct, že já moc jako nekoukám na seriály. Mám ráda jako reality show, jakmile něco takový dlouho běželo, jako hrozně bych chtěla, aby začali dávat třeba Robinsonu v Ostrov, nebo Vyvolený a tohle, jako na tom si fakt jako ujíždím na těch reality show. Ale celkově seriály a takový, já miluju dokumenty. A vlastně i teď třeba večer, když jako si jdu lehnout a chci na něco koukat, tak jako si spíš zapnu to YouTubeko. Miluju třeba, teď koukám hodně na streamy u Kulatýho stolu. Ty mě jako hodně baví, Standa Show je taky dobrý, že jako já si radši takhle na večer pustím nějaký rozhovor nebo nějaký dokument. To včera jsem zrovna koukala na nějaký zajímavý, ale já u toho jako většinou hrozně rychle usnu. Takže tak. No, jsou anglický bulldog jsou jako dost nezdravý, no, proto bych ho nechtěla. Teď jsme byli v Brně na srazu francouzských buldočků a byly tam mimo jiné dvě fenky, obě 12 roku a byly tak úžasný, obě lítali tam po svých. No super, to je krásný, když vidíš 12-letýho buldočka zdravýho, to je krásný. Měla jsi někdy nějakou fenu, jestli ano, tak co ti více vyhovuje, fena nebo pes? Hele, od jak živa, já byla spíš na ty psy, víc na koně, na kocoury, na prostě všechno v opačném pohlaví, protože i ty koně, i ty feny, prostě jsou to ženský, jsou náladový, člověk nikdy neví, co od nich čekat, jo. Jakmile je to pes, tak ty jsou pohodáři, já to prostě takhle jako cítím, jo. A i když jsem třeba jezdila strašně zlatou kobylku, tak jako stejně, já prostě i v lidském životě si víc rozumím s chlapama, než s ženskýma. Samozřejmě jsou věci, jako co s klukama neproberete, jo. Už jsem si to jako, taky mám ráda se sejít s kámoškou a pokrafat, podrbat, takový ty blbosti, jo, další výplachy mozku takzvaný. Ale já prostě si víc rozumím jako s opačným pohlavím. A mám to prostě i u psů. Nechtěla bych fenu, protože hára, stejně bych ji nechala vykastrovat, ale na druhou stranu už je to větší zákrok, než jenom kulky pryč. Jež, a to byl nápad písknout. Takže za mě určitě psy, no. Nějak mě to jako vyhovuje. A hrozně jako říkám jim, klučiko, to jsem byla já. Pojď sem, pojď, to jsem byla já, ty joudíku, pojď se tady ukázat. Ne, Čendo, říkám Čiko, pojď, tady jsou na tebe všichni určitě moc zvědaví. Pojď se tady, pojď, čekejte, jsi mi strčil nohu do kapsy, jsem v ní zasek. A jo, tady si takhle sedneš jak správce. A budeš mi tady dělat roztomilou kulisu, souhlasíš? Souhlasíš, že mi budeš dělat roztomilou kulisu, Čendo, neštěkej. Takže já jako určitě jsem spíš na ty psí, domácí alarm. To je jako, to, když se zaťuká, zapíská, když někdo jde, ne, na té chodbě, když jdou lidi, tak to jako tak neto. Ojez. Ty chceš taky, Čendo? Jej, klukům se strašně líbilo v Račicích. Jako ty byly tak tuhý celý den, protože strejda miluje psy, takže ten se tam jim taky věnoval, jo, měli tam obří zahradu, mohli tam nahánět přes plot sousedovic psa, viď, Čendo, počkej, to je myš, to bylo taky bezvadný, viď, no, co, jak se ti líbilo v Račicích, Čendo? Jsem tam dala ty pamlsky. No umej mu tady očičko. Čendo, tady mu volí z němu oko. My totiž máme Čendu jako na vyndávání vospalku, jo.
Nebo když má Čiko nějaký chloupek, ne, nechoď tam. Tam jsou ty pamlsky, tam nic není. Není tam nic. Není tam nic. Spadlý ho. Když má Čiko, protože on jak má vypoulený ty oči, tak se mu tam jako chytají hrozně chlupy. Takový ty jemný chloupky. A mě to jako hrozně vadí, jak on vždycky má vykulený, jak má to oko a na tom ten chlup. Takže já vždycky jako řeknu Čendovi a on mu to oblízne a chlupy venku. Takže tak. Víď, Čeňo, ty jsi taková naše chůvička. Taková naše chůvička. Chůvička. A ukážeš lidem zuby zuby. Tak vlastně nevíte. Ty by si mi to ukázal. Počkej, jak si sedni. Tak já vezmu ten pytlík, ale budete... To zase bude něco. Já to schválně zkusím. Znám značku Nonstop Dog. Sedni, Čendo, sedni. A zuby, zuby. Ne, počkej, to ta nebude vidět. Seď. A zuby, zuby, Čendo, zuby, zuby. Ne. Protože já chci, abyste to viděli. Seď. Počkej, já to zkusím takhle. Já to zkusím v obrazu. Zůstaň. Zůstaň. Zůstaň tam. Čendo, zuby, zuby. Zuby, zuby. Je to vidět? Zuby, zuby. Pořádně. Zuby, zuby. Ne, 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 že skočíš na ten noťas. Pojď sem. Sedni. Tak, Čendo. Zuby, zuby. No. Zuby, zuby. Uf. Ty to flákáš. Uf. Zuby, zuby. A udělej otočku. Ještě otočku. Ano. Udělej otočku. Tady. Jsem se lekla. Počkej, jo, hned ti něco dám, ty troubo. Pardon. To se přesně dalo čekat, no. Ty jsi to zvládnul, no. Fuj, to se teď zapotila. No, to prostě, to je... Hele, nemáme nic o Nonstop Dogwear. Protože oni mají dobrý oblečky, viď? Je to dobrý. No. Ať sednou, sednou. Občas stávají takovýhle nehody, no. To se stává i v lepších rodinách, to tady srovnám. No hlavně, že... Pozdravujem kluci z Doxy, moc dobré. Pak si pojď taky, pojď ho. Pojď tady, Baxi, pojď. Pojď za náma, Baxi, pojď hop. Pojď, Baxi, pojď, hop. Pojď, pojď, pojď tady, pojď tady. Pojď tady, Baxiku, pojď tady. Pojď tady, pojď se taky ukázat. Pojď, pojď ke mně. Tak. Ne. Oni ho vždycky, ty dva malí hadi, vyšoupou. Oni ho vždycky... Počkej, Čiko. Neudus se. Au, no to je přesně ono s těma babičkama. Tady to vpadlo. Fy, to smrdí, ale. Tak. Doufám, že to všechno funguje. Jsme to, jak se to zaklaplo. Postroj a vodítko od nich máte, od Nonstop Dogwear. Hele, nemáme nic, no, nějak jsme se k tomu nedostali. My jako máme rádi Hunter a mám ho jakoby blízko. Já ani nevím, kde oni mají nějakou prodejnu, jestli se to všechno jako objednává přes e-shop nebo jak. Ale vím, že mají ty dobrý bundičky, mám pocit, že lidi mají ty bundičky od nich. Kolik stojí brabantík z PP? No, tak to hrozně záleží. Záleží na tom, od jaký chovatelský stanice si brabantíka pořídíš. Jestli si pořizuješ holku nebo kluka, ty fenky bývají většinou dražší. A já si myslím, že ta cena bude kolem plus minus 15 až 25 tisíc. Já to nevím přesně, záleží na chovatelích. Ale třeba já mám papírovýho Čika za 5 tisíc.
Pořizovala jsem si ho, když už mu bylo 9 měsíců a paní chovatelka mi na něj nabídla takovouhle cenu, protože chtěla, aby išel do dobrých podmínek a radši ho dala za míň, než za víc. Nicméně to teď nechci, abyste všichni, jo, já chci taky brabantíka za 5 000, to jako takhle to úplně nefunguje. Čiko měl údajně odcestovat do Estonska, ale nakonec si ho tam nevzali, takže paní chovatelce zůstal a já byla i radši, že jsem si mohla pořídit psa, kterýmu už bylo 9 měsíců, protože já jsem nechtěla štěně a aktuálně jsem furt ještě názoru, že nechci štěně, protože prostě štěně je fakt fuška, já už jsem si štěňátek užila až a fakt jako, i když mám tady dočasky a takový a fakt by mě nebavilo. Jako na jednu stranu je to super si toho psa úplně vypiplat od začátku, možná to jednou u nějakého takovýhleho psa udělám, ale na druhou stranu měla jsem to s Čikem, pořídila jsem si psa, který už byl naučený základním povelům, uměl se venčit venku a jako bylo to na jednu stranu strašně jako pohodlný, co si jako budu. Takže jako do budoucna bych prostě se nebránila tomu nějakýho psa, který ho někdo prostě nemůže mít, nebo umřel, nebo takhle, že bych si zase jako vzala nějakýho už staršího než štěně. Protože aktuálně jako štěně vůbec bych nechtěla. Jenom tak na hodinku vždycky pučit a díky čau. Naše Fena má teď falešnou březost a schovává si pod pelech kos a myslí si, že to je její štěně. I když vysáváme kolem jejího pelechu, tak začne vrčet a štěkat. No hele, pokud ta Fena trpí na ty falešky často, tak doporučuji vykastrovat. Není to pro ní úplně ideální. Myslím, že cena nebude úplně rozdílná mezi mopsíkem a brabantíkem. Myslím, že ty ceny budou hodně podobný. Stal se někdy klukům nějaký úraz? Tyjo. Hele, musím teda zaťukat. Teď, když jsem byla s Čendou na té bulce, tak jsem jako přemýšlela, jestli on někdy byl s něčím nemocnej. A já si fakt na nic nemůžu vzpomenout. My fakt jako musím zaťukat, že jsme s Čendou vždycky chodili jenom, co vím já. Fakt si nemůžu na nic vzpomenout, na očkování a odčervení. Měli jsme úraz dřív, co jsem měla u Bárta. A tomu se stalo to, že se mu zapíchla osina do tlapky. Ty osiny jsou fakt nebezpečný. A jemu se to zapíchlo, já jsem si toho nevšimla a jeden den začal kulhat. A tak jsem se jako na tu tlapku podívala, proč jako kulha, no a to už jí měl jako nateklou a jeli jsme k veterině. No jenomže on byl hrozně hysterický na veterině, takže ho museli uspat do narkózy, vyříznout mu to a chodit jako na to čištění. A vím, že tenkrát jako to nebylo málo peněz, co jsem tam jako na té veterině nechala, ale to byla jako osinka. A Čikovi se jednou udělalo jako na hubičce. A to si tam podle mě musel taky něco zapíchnout, protože mu to jako šlo skrz naskrz, že se mu jako udělal aftík, nebo něco jako, nebyl to beďar, protože to by nešlo, ale musel si fakt něco jako zapíchnout a tomu pak jako tomu pak nějak se jako zahojilo. Jako vím, že to bylo v pohodě. Ale fakt si nevybavuju nic, jako nic si nevybavuju. Mě fascinuje, jak jsou kluci i teď večer akční. Náš Dartík je každý den kolem 8 večer tuhej. Hele, oni jsou hrozně akční, jako furt. Já bych jako chtěla být akční, jak oni, když se tak, nebo respektive tak rychle na nohách, jako oni, protože to jako fakt něco zašustí a oni z úplného komatu jsou do vteřiny u tebe. Ale jinak jako oni většinu dne jako taky prochrápou, i když v poslední době si spolu zase začínají hrát. A nejhorší je, že já vždycky, když je začnu pozorovat, tak oni začnou pozorovat mě a přestanou.
Ale je to hrozná sranda, jak jako ten Čenda a ten Baxi a jako fakt je to prča, jak ty psi si spolu hrajou. Jo, no, Čiko, měl štěstí, jak jsme byli u tebe na chatě, skočil z té výšky, ve mně úplně zatrnulo. To ve mně taky, no. Čiko skočil ze zítky, kolik mohla mít, 1,50 m ta zítka, možná 2 metry. Já teda nevím, já si to jako vybavuju. A no, to skočil, no. A to dokonce teďko nedávno za mnou poprvý Čiko plaval. Já jsem byla u rybníka takovýho a tam byl takový jakoby přítok zarostlej a já jsem se jenom chtěla jít podívat na ten přítok, jestli tam nejsou nějaký zvířátka. A šla jsem po kraji toho, on to byl nádrž, jakoby, jak jsou takový ty hasičský nádrže, nebo jak se tomu říká, jak to bývá ve vesnicích, že to má ty. Není to prostě rybník přírodní, ale je to umělej jako nádrž na vodu. A tak jsem tam šla a ono, jako jak tam bylo to roští po kraji, tak on tam jako nemohl projít. No a skočil do vody a plaval za mnou, že jo? Tak to bylo poprvé, co jsem viděla jako čika plavat, protože já kluky vůbec do vody nenutím, protože nechci, aby byly vodomilové, protože Baxi miluje vodu. A to je peklo. Ten pes vám skočí ve jakýkoliv roční období a on vidí vodu a už se tam řítí. A já bydlím v místě, kde jsou 3 rybníky a to ho uhlídá, když ho chcete nechat vyběhat na volno, tak on prostě, jakmile se k té vodě přiblížíme, tak on tam skočí a plave si. Což je prostě debilní v momentě, kdy já potřebuju někam odjet a on je úplně durh, že jo. No a kam myslíte, že si jde jako první lehnout? Na gauč, že jo. A teď ještě on, jak je jako velký, tak on jako když navlhne, tak pěkně smrdí, jo. To prostě Čenda a Čiko jako nemají, že by jako smrdili, když jako zvlhnou, tak jako ten Baxi, jo. Nějak ty velký psi některý to mívají. Takže potom jako já ho musím tady sušit, že jo, nebo ještě mi skočí, tady je taky pidí rybníček, který je ble. A to je jako, toho musím i vykoupat, jo, to není jenom, že bych ho vysušila. Takže tím, že vlastně mýho předchozího psa, který neměl rád vodu a já jsem ho to jako naučila a u něj se stalo úplně to samý, že a dokonce byl tak vyčúraný, že i si chodil sám tady do těch rybníků. Takže my jsme tady seděli v parku, Bart najednou zmizel a vrátil se za chvilku úplně mokrej a šel se prostě schladit. Nebo jsme byli třeba v lomu a on si fakt jako co chvilku šel hupsnout do té vody. Prostě na jednu stranu to bylo fajn, že se jako chladil, na druhou stranu je to prostě nepraktický a já jsem ve finále ráda, že Čenda a Čiko chodí jako do vody jenom, jak já říkám, popindíky. Že prostě nejdou hloubš než popindíky, nepřemlouvám je, aby plavali a prostě nenutím. A jestli si na to jednou nějak jako sami přijdou, tak je to jejich věc, ale já jsem mnohem radši, když ty rybníky berou obloukem, než kdy mi tam prostě skočej hlava nehlava. A fakt jako ten Baxi, teď je to jedno jako v létě, jo, ale on vám tam skočí prostě v zimě, kdy je minus 20 stupňů. Nebo třeba on se prostě rozebije, tam ten třeba tenkej led a on by se mi tam byl schopný probořit. Jako fakt to není příjemná věc, jako. Jo. A nepřivolám ho. On prostě vidí vodu a je slepej, hluchej a jde se koupat. Jde si zaplavat, jo, úplně to miluje, zaplave si a zase se vrátí. Baxík je teď u mě, no. Naši jsou na dovče, takže já jim ho hlídám, tak je teď tady, no. Bakšíšek. Tak jo, bando. Máme hoďku a půl, takže ještě vám dám prostor na poslední otázky a asi bych to pomalu, ale jistě ukončila. Vypadá to, že jsme neměli zas tak vážný technický problémy a že bychom si mohli zase brzo takhle pokecat, což by bylo moc fajn. Je pravda, že se po kastraci změní povaha. Ani u jednoho psa jsem si nějak jako nevšimla. Fakt jako. Říká se, že ty psy jsou línější, to u nás neplatí.
že Čenda se nikdy moc jako nepral a občas mi po nějakém psovi vylítne, když už ho jako otravuje. Jako podle mě se ta povaha nezmění. Myslím si, že není dobrý kastrovat moc brzo, to asi není úplně ideál, ale já osobně prostě jsem zastánce kastrací a to hlavně z důvodu toho, třeba Čika nemám kastrovanýho, ale v kostelci, kam se budeme stěhovat, budeme mít dvě feny, zleva i zprava. A myslím si, že ani jedna není kastrovaná, takže já fakt nechci čikátka. Takže jako uvidíme, jak to jako bude, protože já mám ve smlouvě, že ho musím nechat uchovnit, ale mě už nikdo v životě na výstavu se psema nedostane. Takže pokud chovatelka si bude chtít Čika uchovnit, já ji ho takhle předám, ať si to s ním odkroutí na té výstavě. Pokud po něm, protože ona po něm chce vrch, protože on je jako nadějnej, vyhrál dvě výstavy, nebo tam měl nějaký jako dobrý umístění. Takže jako na jednu stranu by to byla škoda, protože těch brabantíků je málo, Čiko je fakt zatím, musíme zaťukat krásně zdravej, povahu má úplně perfektní, myslím si, že jako by to bylo fajn, jenomže pak by zase jako přišlo to, že já bych pak jako po něm chtěla asi to jedno štěně, že jo, což se mi úplně jako nezapadá do toho italského chrtíka a toho, že nechci štěně, jo. Takže to uvidíme. Každopádně s tím budu muset asi chovatelku nějak jako brzo seznámit, pokud by to s těma fenkama bylo problémový, tak bych ho prostě nechala vykastrovat a měli bychom svatý klid. Oh, takže tak. Mamka mi říká, že máme doblá zomu, protože máme 18 osmáků, kočku, psa, strašilky, křečka, dvě želvy, 7 ryb a mravence. No a teď to je krásný, ne? Každopádně 18 osmáků je fakt hodně. A nejseš z Prahy, protože já jsem si říkala, že bych dala osmáky do Chcete mě. Jako jedno z témat, protože Chcete mě není jenom v obsech a chceme tam dát i další zajímavý jako témata. Teďkon jsem připravovala téma potkani, chov potkánku, protože spoustu lidí chová potkany samotný, má je jako v nevhodných podmínkách a ty potkani jsou strašně společenský zvířata a potřebují jako ten kontakt a v momentě, kdy si pořídíte potkana a zavřete ho na 24 hodin do nějakého malého akvárka, tak to zvíře tam prostě nežije, ale přežívá. Takže bych ráda jako se věnovala trochu potkánkům a právě jsem si říkala, že by bylo určitě zajímavý nějaký jako jiný i téma. Něco jako, co ty lidi právě chovají. Já jsem sama dřív měla osmáky. A nebo třeba fretky, nebo medvídek mýval mě napad z Karlovarského kraje. No vidíš, tak to není úplně blízko, ale myslím si, že v blízké době nějakého chovatele osmáku budu hledat. A teď se třeba snažím dopátrat. Chtěla jsem dát množírnu morčat, jo, protože všichni víme, že jsou množírny psů, množírny koček, ale v těch pet centrech tam prostě já chci se dopátrat toho, odkud ty pet centra ty zvířata berou a udělat reportáž o množírně buď morčat, jenomže teď jsme nedávno morčata měli, takže spíš jako množírnu králíku. Takže kdyby tady byl někdo, kdo jako zná nějaký velkochov králíků do pet center, nebo třeba zachránili nějakýho králíka takhle, tak bych o něm hrozně chtěla natočit reportáž, protože si myslím, že i ten chov králíku je dost podceňovaný, že ty zvířata jsou taky strašně společenský a lidi je mají v těch miniklecích a prostě pro mě, když se řekne králík, tak bych jako prostě vidím, jak on skáče ty dvoumetrový velký skoky a jak prostě, i když jsem třeba tady hlídala králíka, tak ten králík tady jako oni hrozně blbnou, jo? On tady prostě běhal a vyskakoval si jako a bylo strašně vidět, jak ten králík je šťastný, že je venku z té klece a může skákat. A teď mi jako řekněte, kolik těch lidí vůbec napadne toho králíka z té klece vyndat. Nebo třeba jsem se dozvěděla, že je úplně na prd, když ten králík má ty piliny, no, tu podestýlku z pilin,
že těm králíčkům bohatě stačí mít svůj vlastní záchůdek, protože z těch pilin jim jde jako prach a oni to pak dejchají a je to hrozně jako nezdravý. A že jim bohatě stačí ten záchůdek. A oni jsou čistotní a chodí si, teda asi jak který, a chodí si na ten záchůdek, kde můžete mít třeba i kočkolit jenom, nebo ty piliny. On ten kočkolit je prej i lepší, protože to tak nesmrdí. A jako myslím si, že jako jsou třeba tohle, zajímalo by mě, co vy na to říkáte, jako na králíčky, činčily, fretky, medvídky, mývaly, protože podle mě jako se ty lidi si to pořídějí, tyhle zvířata, a velice brzo je to omrzí a pak se jich jako zbavujou. A mě by jako zajímalo, jestli jako je vůbec správný, aby se v těchto pet centrech jako prodávali ty zvířata komukoliv, protože si myslím, že to jako fakt prodají dětem. Já jsem tam taky dřív šla a koupila jsem si tam zvířata. Bylo mi 13 a oni mi ho prodali, ale to je za mě jako špatně, jo. Ale jako je mi jasný, že tyhle prodejny jedou na prodej a je jim jako dost často jedno, kam ty zvířata jdou, ale jsou podle mě i dobrý pet centra, i špatný pet centra, takže jakoby tím myslím všechny ty zverimexy a zvěrokruhy a zoo shopy a super zoo a tohle z toho. Ale prostě myslím si, že jako v těch zverimexech prostě, že to jsou prostě množírny, no. A zakázala bych prostě prodej živých zvířat ve zverimexech. Já vím, že je to jako drsný, ale já bych to zakázala. Ať se tam prodávají krmiva, ať se tam prodávají klece, ať se tam prodávají všechno potřebné, ale ať si ty lidi jezdějí k těm chovatelům nebo na ty burzy a ať prostě to nedělají jenom na kšeft. Za mě je to prostě špatně. Obnovuji spojení. Jo, už to naskočilo. Jako myslím si, že nemůžeme házet všechny tyhle ty obchody do jednoho pytle, ale osobně si taky nemyslím, že je dobrý ty zvířata tam kupovat, protože rozhodně lepší, jestli to vzít od toho chovatele, protože ty zvířata jsou vystresovaný, když tam vidím ty křečky vzteklý, jako ke křečkům jsem si netroufla strčit ruku ani já v tom zverimexu, protože to prostě byly malí upištěný hajzlíci a když si takhle pak vezmete, nebo když já jsem si sama doma vypiplala křečka, protože jsem přesně si koupila březího, tak to bylo něco úplně jiného. Měla jsem ty jeho mláďátka, brala jsem je od malička do ruky, ty zvířátka na to byly zvyklí, nepokousali mě nikdy. Jo, takže za mě jako nevadí mi, když tam prodávají myši na skrmení hadům, ty hadi taky něco musí žrát, ale vadí mi prostě, že je to taky taková továrnička a prostě normální člověk si nekoupí zvíře ze zverimexu. Já jsem to třeba dřív dělala, ale teď, když bych si chtěla koupit králíka, morče, cokoliv, půjdu prostě za chovatelem. Stejně tak, jako si tady třeba jsem si koupila, mám krabíky, raky a fakt jako chodím za tím chovatelem, on mi ze všim poradí a myslím si, že tak je to jako správně a ne si koupit ve zverimexu dvě morčata, kluka, holku, holku už březí, protože se to tam prostě všechno páří, pak se mi narodí doma dalších 6 morčat, nevím co s tím, tak to rozdám po známých. Prostě za mě je tohle špatně. Ten chov zvířat pro peníze samozřejmě za mě je špatně. A ty, co to jedou ve velkým, je to prostě hnus a chci jako se o tom dozvědět víc, chci najít tyhle množírny těchto zvířat a chci jako proti tomu bojovat v tom, chcete mě. Nejenom proti množírnám psů, ale i otevřít lidem oči, že když chtějí svýmu dítěti prostě koupit za vyvěčení vysněnýho králíčka, tak, aby nešli do toho zverimexu, ale aby si otevřeli tu inzerci a jeli to koupit k někomu domů. Ale ono je to hrozně pohodlný si to koupit v tom zverimexu, všechno to tam máte na jednom místě, že jo? Takže ne všechny jsou špatný, samozřejmě můžou být i fajn zverimexy, ale mně se to prostě nelíbí. Mě to evokuje ty psí množírny, ty zverimexy v Číně a všude, kde mají ty psy v těch akvárkách,
A já prostě nevidím rozdíl mezi psem, kočkou, králíkem, všechno to jsou živý tvorové, mezi kuřetem, mezi rybičkou. Prostě ty zvířata by měly mít odpovídající podmínky k tomu, co potřebují k životu. A ne, že vidíte někde v akvárkách ty bety, v těch malejch akvárkách s tou hnící vodou. Je to prostě nechutný. Mně se to prostě nelíbí a je to smutný pohled. Takže za mě chci bojovat proti množírnám zvířat. Nejenom množírnám psů, ale celkově proti množírnám zvířat. Tak. Verča, souhlasím, živá zvířata nemají ve zverimexech co dělat. Klárka píše, měla jsem králíka, kterého jsem pouštěla a vůbec mu nic nechybilo. Byl nejraději v kleci. Tak on měl tam ten svůj jako příbytek, že jo? Prostě to zase jako na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu, jako já si myslím, že u tebe by se v životě nemělo žádný zvíře špatně. Ale jsou prostě lidi, kteří toho králíka mají fakt furt zavřenýho a to je prostě špatně. Jsou to strašně super zvířátka. Já dokud jsem nehlídala králíka a takhle, tak jsem nevěděla. Ahoj Markéto, už si přišla skoro o 2 hodiny. A jelikož já budu pomalu, ale jistě končit, tak si určitě můžeš pustit záznam. Nechám ho tady. A to. V kolika letech je to nejlepší? To se ptáš na tu kastraci. Pro mě po roce, jakmile ten pes klidně do 2 bych počkala, až ten pes prostě dozraje fyzicky i psychicky, pak bych klidně kastrovala. Ale pokud, jako není to nutnost, jo, já zase jako nechci, abyste si mysleli, že jsem nějaký kastrátor všech zvířat, jako jo, ale v mnoha případech je to fakt jako lepší. Jo, třeba čenda, který furt zdrhá, víte, kolik už by měl čendátek? Tak jo, bando, já myslím, že jsme si dneska pokecali krásně. Řekla jsem si, že pokecám hodinku, už jsou to hodinky 2. A nechci být uspávač hadů. Jo, jo, klecové chovy slepic. Jsem ráda, že je zakážou. A hlavně se modlim, aby se sem nezačaly dovážet vajíčka z Polska. Protože já třeba jsem si vajíčko, nedávno jsem si teda přiznám, že jsem si koupila vajíčka v bile, ale byly to nějaký bio vejce, ale jinak my bereme vajíčka od sousedů z chalup, vozej mi rodiče vajíčka a občas mi přivezla i Sára snad vajíčka, takže jako já vůbec vajíčka nekupuju v obchodě, přijde mi to naprosto zbytečný, všude mají lidi kvanta slepic, tak nebuďte líní, udělejte si hezkou procházku za sousedem na vesnici a berte vajíčka od něj a neberte vůbec vajíčka z krámu, protože jedině pak se tam nebudou prodávat vajíčka z Polska a vajíčka z velkochovů. Když už je kupujete, kupujte ty fakt jako bio, ale jako opravdu si to ověřte, jo? Nevěřte každý blbosti, co je někde jako napsaná. A ověřte si, že opravdu se jedná o vajíčka z nějaký farmy, kde jsou ty slepičky jako hezky chovaný. A ne, že to tak není. Jo, nemůžete věřit všemu. Fakt si všechno ověřujte v dnešní době, protože ono je strašně jednoduchý někam něco napsat. A lidi to jak ovce kupujou. A to je stejně tak super prémiové granule. A zjistíte, že kupujete pytel ovsa za 1500 korun. To je úplně přesně to samé s těma vajíčkama. Nevěřte všemu. Ověřujte a budete zdraví pak díky tomu vy i vaši psi, když budete jíst kvalitní potraviny. Lepší než někde celý dny běhat. Jo, s botama a to. To je jedno, to jsem se dostala. To je moje dlouhý končení, vždycky moje dlouhý končení. Jako to se mi to vždycky rozkecá nejvíc. Ale o blbostech a to vás nezajímá. Tak já vám chci moc poděkovat, že jste dneska přišli na pokec. Byl to takovej zkušební, jestli nám to bude zase fungovat nebo nebude, protože už se mi po vás hrozně stejskalo. Dlouho jsme si nepopovídali, takže jsem to chtěla napravit. A určitě se zase brzo uvidíme, nechci slibovat neděli. Možná jo, možná ne. Možná bych si připravila
pak už i nějaký téma. Každopádně teď prostě bohužel nebudou úplně takhle videa klasický, ale budem streamovat, protože tam si toho řekne mnohem víc a chci být zase trošku víc kontaktu s váma, protože díky tomu, že teď točíme Chcete mě, tak to tady trochu bude váznout, tak si to chci takhle vynahradit. Tak doufám, že si užíváte krásný páteční večer, hezky se vyspinkejte, udělejte pěkný večerní procházky a užijte si pohodovej, krásný a ničím nerušený víkend. Tak to je snad všechno fakt, co už jsem chtěla říct. Tak jo, tak zase někdy naviděnou příště, mějte se krásně a pomazlete vaše chlupáče. Tak pa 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 pa. Čenda tady začal štěkat ze spaní. Ha! Tak pak.